Ahoj, tátové. Tak tohle to je další pecka dnešního dne. Po soudním jednání jsem se vydal na OSPOD do Třebíče. Přijdu tam, na dveřích cedulka. Není. Jdu přesně na druhou stranu a ze dveřích se ozve, dobrý den, pane nešetřile. A říkám, dobrý den, vy už znáte moje příjemní. To je pecka. Co byste rád? Já říkám, dokumenty. No ale paní je na obědě, já pro ní dojdu. Já říkám, skvělý, ale ať nespěchá, ať nemá vředy. Zašla pro ní, paní přišla, co byste rád? Říkám, dokumenty, však vám to ta paní řekla, že bych chtěl ty dokumenty. No, víte, říkám, já chci ty dokumenty. No, já mám jednání od 1 hodiny. A já říkám, to nevadí, máme ještě půl hodiny, to byste stejně nestihl. A já říkám, a jak to můžete vědět? No, prostě, tak o to musíte písemně požádat. A já říkám, a proč? V Chrudimi, když přijdu, tak mi řekli, že mi to dají na počkání. No ale já to mám rozdělaný, musíte se předem objednat. A já říkám, ale proč? Já si počkám, tak to dejte dokupy, ať se na to můžu podívat. Ale já mám od 1 hodiny jednání. A já říkám, však máme půl hodiny. No já vám to prostě nedám. Pak přišla její nadřízená a pohádka úplně ta stejná. Prostě nedaj. A víte na tom, co je ta třešnička na dortě? Teď poslouchejte. Normálně šli do kanceláře a práskla dveřma za sebou. No to je pecka, to je chování OSPODu Třebíč na vysoké spolupráci a vysoké úrovni. Pecka. Ulož to, sdílej, ať to vidí celá republika, jakým způsobem se chová OSPOD Třebíč. Odstrašující příklad. Tak čau a pura vida.